Moje jméno je Dingaro a tohle je můj druhý tutoriál ze hry Minecraft. A dneska si ukážeme automatickou pumpkin farmu. A tohle je jenom na ukázku. Takže touhle páčkou nejdřív se to ukážem a pak si to ukážeme, jak se to staví. Takže touhle páčkou je rozbiju a půjdu nahoru a touhle páčkou je spáchnu takhle celé. Pak vypnu vodu, to můžete označit na firmu zavřu a můžete rozhodnout dál. Ukážeme si, jak se to staví. Takže jsem si to zkoušel na rychlo a jdeme na to. Takže udělám si tady 6 dlouhou díru. Tam dám hlínu. Vedle toho si dám úplně stejnou díru a zase hlínu. A tady si jen můžeme přeskopat na vodu. Pak si takhle hodíme na tady tyhleto hlínu. A nahoru si dáme buď glowstone nebo svítící dýmy, protože jinak vám ty dýně zmizily po tom, jak jednou to použijete, takže byste to museli zasadit. Takhle. Tam dáme tu vodu. Dáme si vodu. Dáme sem vodu. Můžeme klidně už zaklidit. To už nezajímá. Tady to nahrabeme, jak jsem říkal. Jdeme si pumpkin seedy. Vysadíme. A teďka to napojení těch pistonů. Budeme potřebovat hodně sticky pistonů. Takže takhle. Takhle dáme jenom nahoru pistony, lepící. Za každý dáme repeater. Normálně a pak za ně dáme redstone, aby se napojili. Tak a ten mají to ještě takže máme tuhle věc. Takhle to nepojíme. Teďka už to můžeme zakrýt, to nás vůbec nezajímá teďka. Můžeme zakrýt, to už máme zasadit. Dobře. Zakryjeme to, si dáme páčku. Udělal jsem to jenom na páčku, za to se mluvám, ale časem by se mi to mohlo vymyslet tady na to. A i na ještě pojedeme. Tak si dáme radši sem. A myslím, jestli to funguje. To funguje. Takže jdeme hned na tuhle věc. A to je potom toho dalšího pistonu. Tak, jestli nespočítám, musí to být 8 dlouhý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, takže přesně takhle. A tady si dáme jeden blok. A tady si dáme piston. Sticky piston. Může to být tady normální pistonem, ale já dávám přednost sticky pistonem. Pak to jednoduše napojím. Tak to jednoduše takto napojím. Takhle. A nesmíme to dělat moc dlouho, jinak by se nám vylila ta voda. Takže tady uděláme
tu trasu novou. Ono to asi nedošáhne, takže tam musíme mezi dát ještě jedna repeater. A je to sem. Takže takhle. Napojíme tu redstone. To nám repeater. Jenom tam. Tady to můžeme zapnout. Takhle. Zakryjeme to. Takhle a tam si hodíme tu páčku. Takhle. Takhle. Ne, to je to zase špatně, za to se moc omlouvám. Tady musí být ještě repeater. A já jsem na to tam nejdu. To moc omlouvám. Jsem to napojil špatně. Já se vážně moc omlouvám. Teď to mělo je. Ano, teď to jde super. Takže to bychom měli. A už vlastně máme hotovou farmu. Tady si to musíme zakrýt a to zakrýme, jak je to pěkně. Tak. A tahle musí být, tento piston musí být furt vysmutej. Tam dáme vodu. Takhle. A máme hotovou vlastně. Tady dáme ty pumpkiny, jakože už narostly. Takže nejdřív musím si je zvednout, aby se rozbily. Pak počkáme, až teče voda a přejdu k nám. Musíme znovu vodu, počkáme, až bude pryč. Budeme a může to budu dál. Nevím, neskoušel jsem, jestli tady tyhle budu nějak zavazat, jakože když že to neporoste, ale když tak se to dá normálně zničit a stačí, aby tam bylo světlo ze zhora. Já se s vámi tímto loučím a další díl udělám asi na tu automatickou obilnou, mrkvovou a bramborovou panu. Tak se mějte a ahoj.